Cykloturistická akce Vrchašská koruna Valašska 2019 je minulostí. Jejího 7. ročníku se zúčastnilo rekordních 1193 cyklistů, kteří se sešli v sobotu 1. února na slavnostním galavečeru v Domě kultury. Smyslem VKV je motivovat širokou veřejnost k pohybu. Pořadatelé každoročně vytipují 20 vrcholů na území Valašska a v těsném okolí, které poté cyklisté v období duben až listopad zdolávají. Podmínkou je na každém vrcholu si pořídit selfie, které dokumentuje jeho zdolání. 7. ročník VKV navázal na trend těch předchozích. V hlavní kategorii se ho v roce 2019 zúčastnilo 655 cyklistů. Vůbec nejrychlejším z nich byl Ondřej Doleček z Valašského Mezříčí, který vrcholy pokořil non-stop jízdou za 29 hodin a 33 minut. Letošní VKV byla spojena i s charitativní akcí Večkaři dětem. Ze všech dobrovolných příspěvků, které obdrželi na transparentní účet VKV, polovinu věnovali dětskému oddělení Vsetínské nemocnice. Konečná částka činí 31 868 korun. Již tradiční součástí VKV byla v ročníku 2019 dětská kategorie nesoucí název VKV Junior s Austinem na vrchol. Do ní se zapojilo 585 cyklistů ze 113 škol a 47 sportovních klubů, z nichž rekordních 332 držitelů splnilo podmínky pro zisk ocenění, tedy zdolat alespoň 5 libovolných kopců. Mezi středoškoláky všechny vrcholy pokořil nejrychleji Václav Jelínek z Valašského Mezříčí, mezi žáky základních škol Ondřej Božák z Rožnova pod Radhoštěm. Pořadí škol vévodilo Masarykovo gymnáziu Vsetín se 776 zdolanými vrcholy a pořadí sportovních klubů Kolokroužek Zlín s 671 vrcholy.